Vítám vás u dalšího dílu Stekuj.cz podcast. Dneska tady mám skvělého vzácného hosta Alexe Pilaře, se kterým jsem neměl možnost se doposud fyzicky setkat, ačkoliv jsme měli nějakou komunikaci na Twitteru. Takže díky moc, že jsi dorazil. Ahoj. Díky za pozvání, díky moc. Já jsem tady. A takový fun fact je, že s Alexem jsme byli jednu dobu kolegové, a to ve firmě DHL IT Services, kde Alex působil snad asi 30 let, nějakou hodně dlouhou dobu. A já jsem tam byl asi nějaký rok při studiích v roce 2010. Je to hrozně dávno, nepotkali jsme se. Jenom když jsem potom viděl právě v těch tvých článcích a tak, že jsi byl v DHL IT Services, tak mi to přišlo zajímavý, protože prostě, jak je ten svět malý, jak se v podstatě takhle setkáváme. Je velice malý. Já jsem tam nebyl v IT 30 let, ale jako byl jsem tam několik let, dva roky, když tam byl ty. Potom ty jsi byl asi rok po mně a pak jsem se vrátil na posledních 5 let svého života v DHL, ale to je skvělá organizace. No. Tam je spoustu talentovaných lidí a tady je důkaz. Jo, super, díky. A Alex jinak se tak ukázal v té české bitcoinové komunitě článkama na Seznam zprávy. Pokud si správně pamatuju, tak první článek vyšel v prosinci 2020, takže to je relativně nedávno, nějakých 8 měsíců. A tak asi můj první dotaz je, jak jsi vlastně objevil Bitcoin, jestli to bylo už dlouho třeba předtím, než jsi napsal svůj první článek, jak jsi se k tomu dostal, jak jsi to vnímal jako ze začátku a co tě teda potom přimělo k tomu začít psát tady ty, řekl bych, úderní články a poměrně jako nevídaný na těch mainstreamových platformách, jako jsou třeba Seznam zprávy. Jasně. No a děkuji za feedback, tak samozřejmě bych si nedovolil psát články o Bitcoinu, kdybych ho objevil loni v létě. Takže já jsem už toho několikrát říkal, ale v roce 2015-16 jsem o tom začal trošku přemýšlet. A měl jsem to dlouho na seznamu věcí, které jsem si vždycky dělal, do čeho se musím ponořit. A nikdy na to nebyl čas. Jo. A potom byl takový trigger, který jsem šel nějaký rozhovor vynikající, kde ta vize, ne technologická, ale spíš ta společensko-sociální vize a ten dopad byl skvěle vysvětlený Ericem Voorheesy. Mm-hmm. A to mě vlastně nastartovalo. A pak už jsem začal prostě se hrabat tou norou jako všichni ostatní. Ale já jsem byl dlouho vlastně ještě v té době v DHL, kde jsem dělal docela velký joby globálně, nějaký CIO, COO. Takže to bylo jako hobby, tak jsem těžil chvilku a prostě jsem se veškerý ty části ekosystému jsem si chtěl ošát, abych je pochopil, abych si vybudoval skutečný pochopení toho, jak to vlastně celý funguje. Mm-hmm. Na čem si všichni postupně pracujeme, protože těch vrstev je nekonečně mnoho. Ale ten trigger vlastně začít o tom víc mluvit, ten přišel, když jsem se rozhodl už ukončit svůj korporátní život a otevřít dveře dalším věcem, ale už jsem nechtěl pracovat full time třeba v něčem, ale spíš najít projekty, které mě bavily. A jeden z těch věcí, které mám v tom seznamu, co mě baví, chtěl jsem se přidat do toho k těm hlasům, který se snaží ten Bitcoin tomu mainstreamu vlastně vysvětlovat v reálném kontextu. Protože ty média, což mě frustrovalo, pořád tančí v tom trojúhelníku bermudským, kriminalita, spekulace, bublina a ne se z toho dostat. Jo. A ne popsat ten ethos a tu vizi, kterou vlastně ti tvůrci měli. A to jim připadalo nefér, zvlášť v určité mladé generaci, která si myslím, že by to mohlo zajímat velice. Jo. Tak jsem si říkal, že se pokusím ten svůj hlas tomu přidat a trošku ten kontext tomu dát. Já jsem dlouhou dobu vlastně poslouchal tu globální sféru nebo tu globální komunitu a moc tu českou jsem neznal. Já jsem moc nebydlel, cestoval jsem po světě. A teprve na podzim jsem začal poslouchat Kicoma a potom třeba Matese. Já jsem znal samozřejmě kluky ze Toši Lab a takový jako tu špičku, ale ne tu mediální scénu. Jo. No a tam jsem dospěl k závěru, že aby to mělo nějaký dopad, tak bych měl spíš se snažit dostat právě do těch médií, jako je třeba Seznam. No a shodou náhod a nějakých interakcí se to povedlo a od toho vlastně loňského prosince jednou za měsíc se pokusím vždycky něco napsat, co mi připadá, že je důležité nebo aktuální. A ta odezva teda mě překvapila, musím přiznat. A budu v tom pokračovat, dokud to bude tady někdo číst. No. Jo, jako pro tu bitcoinovou komunitu, když se vezmu třeba jenom jako ohlas v té facebookové skupině Bitcoinová komunita CZSK, má to asi už přes 20 000 členů teďka, tak jako epicentrum toho, jako kde se všechno možný sdílí a tak tam to byl jako fakt jako dost nevídaný fenomén, že vždycky se tam sdíjeli články jako z novinek a prostě z těch mainstreamových
portálů a vždycky, když tam viděl jako něco takového mainstreamového, tak se rovnou jako obrnil tím, co to zase bude za bullshit a co tam lidi prostě nablili v těch komentářích, prostě taková ta klasika. A najednou tam jako vlítlo tady to, wow, ten článek fakt jako není blbej a ten autor prostě to docela chápe. A pak se tam jako objevovaly ty další a další články a prostě přišlo to podle mě ve skvělý čas, kdy zase Bitcoin začal být jako vidět v médiích, protože začala růst cena, prostě number go up jako vždycky vyvolává jako největší zájem. Jasně. A šlo to prostě vždycky mnohem víc jako do hloubky prostě ty tvoje články, než na co jsme jako byli zvyklí právě z toho českého mediálního prostoru. Právě ze zahraničí jako Bitcoin Magazine, Coindesk a tak dále, BTC Times, tam prostě jako jsme zvyklí na to, že ty novináři jako si udělají ten homework. Jasně. A prostě nepíšou úplně jako neinformovaně o tom. U nás to bylo jako doposud nevídaný a prostě je skvělý, že si tady s tím přišel a doufám, že jako to bude inspirovat další lidi, kteří jako když už jako publikují o Bitcoinu, tak ze sebe nebudou dělat úplně blbečky tím, že prostě napíšou třeba, že to dělá 4 transakce za sekundu. Jasně. Což prostě v dnešní době jako... No a my jsme vlastně s tím s Radovanem Vávrou, což je můj dlouholetý kamarád, tak jsme loni v létě. Já jsem o tom s ním mluvil a říkám, hele, my musíme se pokusit normalizovat tu diskuzi o Bitcoinu v těch normálních médiích. Jo. A Rak to má jiný přístup, on se na to dívá jako na investable asset a to je vlastně to, co ho zajímá. A to si myslím, že jsme do určitý míry, jako samozřejmě to jsou dva malý hlasy, jako jo, ale myslím, že to téma se prosazuje, objevuje se víc a už to není takový jako totálně weird téma, od kterého lidi utíkají jako a mají z něho třeba neobavu, ale prostě dívají se na to jako něco skutečně, něco, čeho se radši nebudou dotýkat. Jo. Ale k tomu ještě bude dlouhá cesta, protože ta obecná, si myslím, a atmosféra, nebo jak lidi vnímají to krypto a ten Bitcoin je pořád ovlivněnou tou desetiletou masáží těch médií, takže jako i na těch komentářích kolikrát je vidět, že tam ještě je spousta práce. Jasně. A pro tebe teda to nebyla až tak ta technologická stránka, jako spíš ta ekonomická, si říkal, no, co tě jako zaujalo na Bitcoinu nakonec. Já jsem hlavně jako inženýr, mě zajímá technologie, já jsem vlastně strávil ten korporátní život tím, že jsem buď řídil globální IT organizace nebo logistický, já jsem byl COO, takže velký fyzický systémy, komplikovaný nebo IT systémy. Takže mě ta technologická stránka hrozně zajímala. Ale to, co mě přimělo k tomu, se do toho ponořit, začít to studovat, byla vlastně ta vize toho, že může existovat globální monetární síť, která se může stát novou verzi toho, jak jsme znali peníze. A tím, že o penězích lidi vlastně nikdy moc nepřemýšleli, já taky ne. Jo. Protože jsem si myslel, stejně tak, jako máme lidi, co staví letadla a staví auta, tak máme lidi, co prostě rozumí penězům a řídí je. Jo. A nějak jsem to neřešil. No a postupně ta důvěra v tu skupinu, která řídí peníze, klesala. Až do toho bodu, kdy ta skupina toho movementu Cyberpunk se rozhodli, že napíšou vlastní verzi, protože to, co vidí, se jim nelíbí. Jo. Což mi připadalo, že bylo kouzelný. Takže do té technologie já jsem se dostal samozřejmě a stále dostávám. Ale to, co mě konvertovalo, byla ta vize otevřené monetární sítě, kterou každý může použít, jak chce, transakce se dají cenzurovat, celý ten narrativ, který opakujeme dokola, aby ho lidi si pamatovali. Jo. A to mi připadá, že pořád je super kouzelný a pořád ho většina lidí nepochopila. Jo. Protože ho špatně vysvětlujeme, protože to je těžký to vysvětlit. Já si myslím jenom jako taková poznámka na okraj, že jako do roku 2008 většina lidí peníze fakt neřešila a měla tady ten dominantní názor, že jako všechno to funguje a prostě jsou i vyřešený třeba hospodářský cykly, což jako prohlašovali ekonomové jako nobelisté a tak dále před rokem 2008 nebo 2007 prostě před tou krizí. A právě s tou krizí a krásně do toho právě zapadlo to, že v tom roce 2008, potažmo 2009, do toho vlítnul Bitcoin a prostě z toho popela tady té velké krize vzešel ten nestátní monetární systém. Každopádně zase není to úplně něco, co by vzešlo až z té krize, protože cypherpunkové ty v podstatě uvažovali o nestátních penězích v podstatě od 80. let. Jako DigiCash, David Oczomoe snad z roku 89, nebo tak nějak prostě úplně. Jako když jsme tady ještě neměli ani první internetovou stránku, tak už v podstatě... O tom jsem myslel. Já souhlasím, to je 30 let výzkumu a pochybení a hledání toho správného
mixu všech těch komponentů, jak vznikaly. A pak to zaklaplo prostě v tom. To já souhlasím, no, k tomu byla nová cesta. Jasně. Každopádně to, že se psali jako akademický papery, jako B-Money a BitGold a tak, jako by neznamenalo nic, dokud to nebylo prostě spuštěné a dokud jsme to nezačali testovat. A teďka po 12 letech jako můžeme s docela velkou jako mírou jistoty říct, že to funguje, že to je schopný zabezpečit kolik? 500 miliard dolarů asi v současnosti, že to nemá prakticky žádný downtime, ačkoliv tam downtime v podstatě byl i v historii, což je taky zajímavý se podívat na to, jako, jak se to ze začátku jako vyvíjelo a kolik tam bylo v podstatě krizových míst, kdy to mohlo celý úplně se sesypat. To je fascinující. A to je právě možná jedno jako z dalších zajímavých témat, že Bitcoin je hrozně multioborový. A ty si psal i třeba o tom, že máš monetární politiku a monetární historii, máš energy fat, jakoby starost o to, že to spotřebá moc energie, že to je neekologický, máš game theory. A s tím občas jakoby trošku zápasím, asi každý, kdo se snaží komunikovat Bitcoin, s tím zápasí, jestli je nějaký jako ultimátní argument, proč vlastně Bitcoin je zajímavý. Ale dost možná i sám odpovím, že vlastně asi není a je to hodně poplatný tomu, jak jsi vyrůstal, v čem žiješ, jestli máš jako 2% inflaci nebo 20% inflaci, jestli ti funguje aktuální peněžní systém jako medium of exchange a tak dále. No. To je super point. Jo. Při nedávné diskuzi jsme se o tom právě bavili, protože jakou máš životní zkušenost a kde na té planetě žiješ, může zcela změnit tvůj pohled na to, co ten Bitcoin bude může znamenat. Mm. O tom asi není pochyb. My žijeme mezi těmi 15-16% lidí, kteří jsou v privilegované situaci. Nám tady funguje zdravotnictví, funguje nám armáda, funguje nám stát, funguje nám bankovní systém, otevřou ti účet na jakýkoliv měnu chceš. Ale takových zemí není moc a víme, kolik procent lidí nemá tu šanci. Jako, jo. A proto já si myslím, že někdy, když lidi odmítají ten koncept, tak to odmítají z takového toho vysokého koně toho, že v jejich světě to není potřeba, protože nevidí ten důvod. Jako jo. Ale potom přijdeš do světa, kde platíš 25% příjmu, co ti posílají příbuzní ze světa za remittance fee a ten use case může vypadat dramaticky jinak. Jo. A ale jedna věc, která si myslím, že začíná tady se chytat víc, a to samozřejmě ta diskuze o tom už probíhá nějakou dobu, je ten fakt, že ty státní peníze, ten fiat, ztrácí schopnost udržet tu hodnotu a na tu jednu z těch tří základních funkcí peněz rezignoval. A to si myslím, že je argument, který od té doby, co jsou negativní úrokové sazby na euroúčtech, už nemůže nikdo popřít. Jo? A můžeš to vzít o krok dál a říct, OK, tak Bitcoin není ready samozřejmě a nevíme, jestli se někdy stane globální měnou, protože třeba ještě není připravený a nemůže dneska díky ty volatilitě fungovat jako jednotka, zúčtovací jednotka. Ale co říkáte na to, že ten fiat ztratil jednu z těch tří schopností za posledních 50 let a neudržit hodnotu? Jako, jo. A jaký to má konsekvence na ten nešťastný rezidenční bydlení, to všichni víme. Jo. Takže to si myslím, že to jako i ten svět těch privilegovaných, těch 15% lidí, co žije v tom světě, začíná vnímat jeden z těch caseů. No, ty říkáš, že jako všichni víme, jaký to má dopad jako třeba na nemovitosti, že tam se v podstatě nafukuje velká bublina. Ale já se obávám, že jako většina lidí si tohle právě vůbec nespojí, že ty máš právě takový ten fenomén bastiatovský, co je vidět a co není vidět, že my jako vidíme, že ty peníze jakoby nějak fungují, máme sice nějakou inflaci, která rádoby není tak vysoká, protože to měříme přes CPI a ne přes jako tvorbu peněz. A to, že se jako vytváří nějaká bublina na nemovitostech, jako podle mě většina lidí to prostě bere, jako že to jsou chamtiví spekulanti, chamtiví developeři. Částečně je platný ten argument, že za to může územní plánování, kdy prostě se nestaví dostatečně. Takže to je možná jako ten problém, že podle mě v tom západním světě to pořád ještě lidi dostatečně nechápou, že ty fiat peníze ztrácí tu schopnost uchovatele hodnoty. Ti, kdo to chápou, tak ty jsou schopní se proti tomu možná zabezpečit přes investiční trhy, přes akcie, dluhopisy možná už asi ani dneska ne, a nemovitosti určitě. A jakoby, já bych hrozně rád byl, aby to lidi viděli, aby to lidi jakoby chápali, ale
Jako monetární politika a schopnost uchovatele hodnoty u peněz je dost jako abstraktní záležitost, kterou podle mě tak jako negrokneš, jak je takový ten prostě termín jako toho intuitivního pochopení. Ne, já souhlasím. Mě třeba úplně otevřelo oči, že jsem viděl nějakou debatu těch ekonomů o tom, že vlastně oni tam souhlasili s tím, že neví přesně, co jsou peníze. Jako jo. Hmm. A já jsem, jako mě by nikdy nenapadlo, že to je možný. Že to, a to je to, že když my věříme tomu, že lidi, co staví letadla, tak je umí stavět, umí je zlepšovat a nebudou padat. Jo? A mají tu historii, že se ty letadla jsou kvalitnější a bezpečnější a při každý incidentu oni najdou vždycky ten root cause, opraví ho ve všech letadlech. Prostě jim věříme, že to staví dobře. Jo? A tady já jsem ztratil důvěru vlastně v tu ekonomickou komunitu, že vysvětlují tu historii správně a jsou otevření o tom, co se za těch... Mimochodem za 2 týdny bude vlastně 50. výročí toho... Jsem šoku. No, takže to bude zajímavé, jaká diskuse se kolem toho otevře, protože já myslím, že takové ty stránky WTF 1971, tak tam jsou poměrně graficky jasný a zajímavé informace, které... Asi by ta akademická obec měla cítit povinnost je vysvětlovat, interpretovat v kontextu moderní monetární politiky. Jo. To by myslím, že měli povazit. To byla povinnost podle mě, jako to dělat. Jo. Já možná doplním jenom ten kontext prostě pro posluchače, kteří jako nevědí, tak to bylo 15. srpna, tuším, 1971, kdy tehdejší prezident Nixon takzvaně zavřel zlatý okno, kdy jednostranně rozhodl, že dolary nebudou vyplatitelný ve zlatě. Do té doby to bylo možné pro zahraniční mocnosti. Prostě bylo to pro velké částky a jenom pro zahraniční, myslím, centrální banky a možná nějaký ministerstva financí, ne pro běžní lidi. A do roku 1974 bylo ve Spojených státech nelegální pro běžní občany vlastnit zlato v podstatě. Jasně. 40 let, což je taky jako fascinující datum, ale 1971 je velice důležitý datum, protože od té doby máme v podstatě ten dnešní systém těch čistých papírových fiat peněz, kdy není už žádná linka na zlato. Švýcarský frank měl nějakou linku na zlato ještě do roku 99, ale to nebyla významná měna z hlediska prostě světový monetární politiky. Dolary v Bretton Woods systému 44 až 71 byly tou kotvou v podstatě světový monetární politiky, protože byly směnitelné za ty podkladové peníze, co platili dřív několik tisíc let zlato. A od roku 1971 najednou dolar je pořád tou světovou rezervní měnou, ale už není směnitelný za nic. Respektive třeba Nick Batia, jeden z takových jako známých autorů teďka, argumentuje, že dnešní peníze jsou v podstatě US securities, že to jsou státní americký dluhopisy, protože to je ten jakoby ultimátní settlement a ten to bezrizikový aktivum, který jako každý chce a ještě nese nějaký výnos. Jasně. Nevím ještě, jestli v dnešní době. Každopádně to teďka oslavíme 50 let no, tady uvidíme, toho uvidíme, hrozně zvláštního systému, u kterého, pokud se jako podíváme na to, co se za těch 50 let prostě dělo s tou monetární politikou, tak vidíme, jak nám vyklesaly úrokové sazby na 0% až do negativa. Jak je nutný to pořád záplatovat ten peněžní systém prostě totálně bezprecedentníma opatřeníma, kvantitativní, kvalitativní uvolňování. Pak byl ten TARP v Americe, což vlastně bylo kvantitativní uvolňování. Repo operace, to asi tuším ještě před 2 lety, nebyly žádný takovýhle jako facility na repo operace v Americe. Teďka už to má obrovský objem tady ten program. Objem negativních výnosů u státních dluhopisů je neskutečný. Tak je před asi 3 rokama úplně nevídaná věc. Teďka to jsou prostě snad triliony nebo jako biliony dolarů. Takže je to zajímavé, že prostě tak to furt klesá. Má to jako hodně sestupnou tendenci. Ono to téma je fakt těžký vysvětlit způsobem, který by ty lidi, zvlášť ta mladší generace, o které já přemýšlím nejvíc, jo, tak by je to dohnalo k nějaké akci. Jo, protože to, jak to popisuješ, tak to na první dobrou mnoho lidí nedá. Je to abstraktní, je to komplikovaný téma a ten trh a jak tam lidi se na něm pohybují, jaký mají možnosti, tak je pro ně těžko představitelný, co s tím mají dělat. Jo. Kdyby mi bylo 22, 20, co by byla moje nejlepší akce dneska, když poslouchám tyhle ty věci a třeba věřím těm faktům, co je pro mě, jaký je pro mě rozumný chování a co bych měl dělat, abych našel z toho cestu ven. A to je vlastně to, o čem já se snažím psát většinou, že se snažím tady přemýšlet o některých částích toho spektra, kterýmu třeba
rozumí, nebo si myslím, že mu rozumím, ale nikdy se jim nesnažím říct, co mají dělat. Protože naše známý do your own research, rozhodni se sám, je podle mě hrozně důležitá součást této situace. Že my nikdo nevíme, co se ve skutečnosti stane. Jo, kdy a co se skutečně rozbije, jak dlouho to bude ještě fungovat. Bude to fungovat ještě 5 let nebo 50. Tam je strašně těžký tomu dát časovou osu. Jo. Já myslím, že je poměrně jednodušší ty trendy, jak jsi popsal, popsat a dát tomu docela dobrou argumentaci, proč ten trend takhle pokračuje, je hrozně obtížný k tomu dát tu časovou osu a říct, určitě, kde a jak teda se to pokazí. Jo. Obecně to je ten ekonomové problém. Dělají největší chybu, když jako predikujou nějaký fenomény s nějakým konkrétním datem. No jasně, já vždycky říkám, že každá věta má svůj pavědu, jo, a ekonomie je to prognostika. Psychologie, parapsychologie, že jo, tak dále, a pro ekonomiku mi připadá, že ta pavěda prognostika, protože nemají představu o tom, co bude zítra. Jako, jo. Nemají, protože ty trhy jsou utvářený pořád dokola, to jsou ty dvě nejnižší vlastně lidské vlastnosti, na které nikdo není pyšnej, že jo? Chamtivost a strach, a ty utváří ten trh. A to prostě není možný predikovat. Jo? Možná se pojďme pobavit o ekonomii jako takový, protože ty zmiňuješ občas právě Rakouskou školu ekonomie. Kdy jsi ji objevil a jak to změnilo tvůj názor právě třeba na tady tu vědu na ekonomii? Já jsem ji objevil vlastně jako side effect toho, že jsem se začal věnovat Bitcoinu, protože mě ekonomie nikdy moc nebavila, abych se přiznal. Samozřejmě ten biznis a jak se ekonomicky řídí biznis, to je druhá věc, jo? Ale ekonomie jako věda mě moc zajímala. A objevil jsem to, až když jsem začal studovat ty texty a ty materiály, který, jak se rozšiřuje ten obzor, když se do té nory ponoříš. No a samozřejmě jsem narazil na Rakouskou školu. Myslím, že první knížku, kterou jsem četl, ve které to bylo nejvíc popsané, bylo Bitcoin Standard od Amuse, no, od Seifa. Tam mi připadalo, že to popsal způsobem, který byl stravitelný i pro člověka, který nemá ekonomické vzdělání a nijak zvlášť tu teorii nestuduje. To mi připadá, že byla asi první taková interakce. Pak jsem četl několik málo knížek víc, ale nejsem byl žádný expert. Jo. A zajímalo mě, pobavila mě jedna diskuze, to myslím, že bylo u Nicka Cartera, který dělá ten podcast z Bostonu, co dělají ten podcast každý pátek. No, On the Brink. A měl tam tu bankéřku, co ve Wyomingu otevřela tu banku, jo, teďka, která mě podle jméno. Caitlin Long? A to je politička, že? To je politička, ne, já to, ARK, myslím, ARK Investment, nevím, já jsem to měl vzpomněl. Nicméně, ona byla... Cathy? Myslím si, že Cathy nějak se jmenuje. Možná o přestávce můžem vygooglovat, jo. Ale co mě jako zaujalo, že ona tomu rozuměla, ty rakouské škole velice, a byla tomu nakloněná. Ale říkala, že hlavní problém té školy je, že se ve všech svých předpovědích, kdy se všechno zhroutí, zatím mýlili, jo. Historicky. Posledních 70 let, doba kdou. A já to nevím. Ale tak jako popsal. Ono se to postupně hroutí, ale očekávali jsme to finální. Ne, a ne to spadnout. Ale on si právě dělal legraci z té rakouské školy, kde si myslím, že ty fundamenty a ty teze jako byla s nima sladěná, ale vyčítala jí, že prostě ten forecasting, která jako by buď neměli dělat, a nebo líp, protože samozřejmě tu kredibilitu, když pořád předpovídáš konec, ta tu kredibilitu to samozřejmě snižuje. Souhlasím, nedělat. Neforecastovat. A to platí i jako v predikování ceny Bitcoinu třeba. Jasně. Protože jako krátkodobě jsme všichni až moc jako optimistický a dlouhodobě jako většina lidí je zase až moc pesimistických. Jo, to já myslím, že je obecně pravda. To je super. Bitcoin Standard není úplně moje nejoblíbenější kniha, co se týče Bitcoinu a rakouské ekonomie obecně. Na Cato institutu ohledně toho vyšla dost dobrá jako kritická recenze. Já jsem to četl. Kde jako až moc to popularizoval podle mě, ale nevím, možná, že proto je to tak populární. Před těmi pěti rokama na mě to fungovalo. Už je 5 let starý. Myslím, že jo. Já myslím, že jo. Bo 4 roky určitě. Tak na mě to fungovalo, protože jo, jsem měl poměrně nízký začátky, nízký základy v té ekonomice. Tak mě to nastartovalo, že jsem potom se tomu věnoval trošku víc. Každopádně se těším se teďka na knížku Fiat Standard, Seifa Dean Amos. A zrovna dneska jsem poslouchal Seifa u Stefana Livery. A to je výborný rozhovor, to doporučuji prostě si poslechnout. A přijde mi, že Seif tam, že i sám jako trošku tak jako dospěl a poslouchá se mi teďka líp jako než dřív. On tam i přiznává, že v podstatě Fiat jako takovej dával docela i dobrý smysl v době, kdy jako vznikal, protože prostě zlato má jako inherentní problém
transakcí. S transakcema. Prostoru. A to já myslím, že je dobře, že se tam dostal, protože to se mi vždycky mě připadalo, že není úplně intelektuálně poctivý, jak ten Fiat ostřeloval jako úplně zbytečný krok, protože jak to říkáš, v té době, kdy zlato si udrželo hodnotu v čase a nebylo s ním možný platit a ty transakce byly tak drahé, jaký byly, jo. Tak ten Fiat tomu pomohl. Bohužel teďka ten Fiat ztrácí schopnost držet tu hodnotu v čase. No. Tak ono to otevřelo na... Pandořinu skřínku toho, že vždycky budeš mít tu motivaci prostě vytvářet Cantillonův efekt a prostě vytvářet si peníze jako pro sebe a snažit se s tím dělat v podstatě hospodářskou politiku. Jo, tak, teďka game theory. Líbil se mi super článek, kde jsi zmiňoval Bitcoin a teorii her. Je to, myslím, poslední teďka článek na Seznam zprávě. Úplně si nevybavuju název. Ale zmiňuješ tam právě teorii her. Jestli je zakódovaná svoboda v Bitcoinu, znamenalo nějak tak. A přitom mě napadlo, že teorie her nám může právě dobře odpovědět na to, jako jak dojde k té hyperbitcoinizaci, nebo prostě k té postupné jako bitcoinizaci, která jako vyústí až možná v něco jako hyper. Protože bude hrozně těžký jakoby, v rámci právě toho vyzňovat dilemata, držet partu jakoby s tím, že to budeme silně regulovat až zakazovat a prostě snažit se to jakoby, zavřít do nějaký jako uzavřený regulatorní walled garden, protože menší státy, menší centrální banky, individuální politici a takhle budou mít motivaci prostě akumulovat Bitcoin. A třeba i jako nějak tajně, ačkoliv na oko budou prostě jakoby vystupovat proti Bitcoinu. A stejně tak právě země, jako třeba ten El Salvador, který v podstatě nemají jako co ztratit z hlediska monetární suverenity, tak budou mít jakoby motivaci právě na Bitcoin v podstatě přestoupit, adoptovat ho. A možná spíš taková jako poznámka, nebo myslíš si, že to je jakoby jeden... Není to ani jakoby strategie, protože tady to jako k tomu dojde organicky. A nedokážu si jako moc představit, jak by se tomu v podstatě dalo zabránit, protože prostě v Bitcoinu máš jako zabudovanou tu incentivu ho akumulovat a utrácet prostě ty jako méně cenný peníze. A tady to je právě ta základní lidská incentiva. Někdo tomu říká chamtivost, někdo tomu, ekonomové tomu říkají incentivy nebo motivace, kterou prostě nepotlačíš. Jako, ty to můžeš jako na oko se snažit jako nějak potlačovat. Ale já myslím, že teorie je jedna z věcí, která je nedoceněná. Jo. A teďka mluvím obecně, teďka nemluvím ani třeba o Bitcoinu, ale i v obecním řízení velkých korporací nebo velkých organizací, kdyby... A já jsem to vždycky jako říkal svým kolegům za ty roky. Já jsem říkal, to prostě musí... Tak to je taková moje modifikace toho pro korporátní život. Jo. A je potřeba najít incentivy pro všechny objekty, které chcete, aby se účastnili nějakého vašeho programu, ať už ten program je o čemkoliv, kdekoliv nebo globální, aby i když se budou chovat maximálně sobecky, tak to fungovalo. Jo. Jo, prostě musíte o těch incentivech, protože použít tu brutální sílu ty hierarchie, což se v korporacích často děje, sice to by mělo být jenom takový poslední resort, poslední krok, jo. Protože pokud se podaří vám ten program nastavit tak, že ty incentivy v tom programu jsou pro všechny zajímavý a jejich vlastní ekonomický čárka, chamtivý chování je přiměje hrát tu hru tak, že ten výsledek je pro všechny pozitivní, tak máte ten program správně nastavený. Takže to byla taková pilařová varianta teorie her pro korporace. Jo. To si myslím, že ale platí obecně a že o tom lidi málo přemýšlí. Jo. Protože oni zjednodušují ty incentivy na peníze. To prostě není pravda. Jo. Ty peníze nejsou ten základní incentiv pro všechny pořád. Jako lidi mají další ambice a další představy o světě. A, takže to si myslím, že je nedoceněný obecně v tomhle tom, ale zpátky k tomu Bitcoinu, tam si myslím, že to je asi nejgeniálnější implementace ty teorie her v tom Bitcoinu, jak tam ty incentivy pro všechny nastavil a ten počet krizí, kterými jsme přišli a vždycky se ukázalo, že se to stabilizovalo díky tomu, jak jsou ty incentivy nastaveny. Tak já si myslím, že to může se odrazit, že to bude o tom lidi víc přemýšlet nebo se pokoušet něco takového replikovat i do nemonetárního prostředí, kde máš spoustu objektů a entit, které spolu musí nějakým způsobem kolaborovat, nebo byste měli výhodu, pokud máš mechanismus, jak je k tomu přimět. Jo? Takže si myslím, že tam je jako něco, co se lidi můžou naučit od toho, jak to implementovat i mimo krypto. Plus
Ty pozitivní incentivy jsou pořád jenom jedna strana mince. Podle mě, co je dost zásadní v Bitcoinu, taky je proof of work, že máš prostě utopený náklady, že máš jakoby skin in the game tím, že dedikuješ ten hash rate, což je jako zásadní rozdíl, zásadní kritika jako proof of stake potom, kde v podstatě tu skin in the game jako dost dobře nemáš. A to je třeba něco, co chybí jako těm současným monetárním systémům a obzvlášť po roce 2008, po tom, co byly prostě bailouty a co v podstatě posledních 10 let se kontinuálně bailoutuje, když máme kvantitativní uvolňování a to je jako čím dál tím nižší úrokový sazby, což je prostě takový kompletní bailout celé ekonomiky. Takže to je podle mě jako zásadní, že máš tam tu mrkev i ten bič, ale ty lidi to podstupují dobrovolně, protože se jim to jako v důsledku jasně, vyplatí. Jasně. Což je to neuvěřitelné. Já to občas koukám a říkám si, jak to mohl někdo. Protože když se to dostane do těch kritických... Extrémně elegantní. Je to extrémně elegantní. A když se to dostane do takových kritických situací, nebo jak byli lidi vyděšený, co se stane, když někdo vypne 50% hash rate. A před pár týdama jsme tím prošli a nikdo z toho ani nevšim, pokud to nesledoval. Jo. Protože ten systém se s tím tak dokáže tou samoregulací a tím, jak je to nastavený, vyrovnat. Takže je to občas se myslím nad tím pořád, že se nad tím pozastavuju, jak geniální, to je jak je to geniálně poskládané. A podle mě my pořád vidíme jenom jako takový vršek těch konsekvencí tady ty jako geniality, protože co ještě nevidíme a co bude velice zajímavý, bude jak se vyvine security budget po nějakých 2-3 halvinzích, jak bude vypadat fee market a jak bude vypadat jakoby to ekonomické řešení transakcí, když on-chain platby budou prostě stát třeba $1,000 za jednu transakci. Jak se budou agregovat platby prostě na Lightning Network, případně nějakým sidechainu. To je něco, co jako teďka můžeme to jako používat už, ale pokud máme teďka jeden satoshi zabavit pořád on-chain transakce, tak nemáme až zase takový tlak na to. A tady to bude, tady to jako všechno je před náma. To je před náma, no. Ta transition to bude zajímavá. Já tam seznamu svých vlastních rizik, kde se... Buď ještě nevíme, nebo nebudeme vědět. Máme tu transition z toho, kdy ty block awards budou ty nulé. Jako všichni tu teorii ví, co je nejčastější vysvětlení, jak to bude fungovat, ale co se skutečně s tím ekosystémem stane, až k tomu dojdeme, a kde se bude stabilizovat hash rate na nějaký úrovni. My ani nevíme, co je vlastně bezpečný hash rate. My nevíme. Můžeme o tom hádat, můžeme spekulovat, nevíme, co to je. A třeba někdo si myslí, že potom klesne a bude se stabilizovat někde. To je fakt jako všechno spekulace a ten. Jo. A čas nám ukáže. Jako co je na Bitcoinu tak elegantně, že všechno důležité je tam dynamický a přizpůsobivý. Jasně. A zase na druhou stranu to, co je nutné, aby bylo fixní, tak je fixní, jako je monetární politika. A je to jako, jako dost jako neuvěřitelný na to, že jak jako tenhle svět se jinak zdál být jako do té doby takový jako, že všechno jde do háje, tak najednou se objevil jako prostě systém, který jako od začátku v podstatě funguje perfektně. A jako 12 let to tady prostě testujeme, jako 12 let se to lidi snaží zničit a objevuje se, že to prostě funguje jako v podstatě úplně perfektně, ještě líp, jako než jsme si mysleli. A spousta lidí, co ze začátku jako o tom spekulovala, včetně třeba Halfinyho, to v podstatě i podceňovalo. Jako. Ačkoliv chápali jako Halfiny, tak prostě zrovna Hal předpokládal, že budou muset vzniknout jako bitcoinové banky, které prostě budou dělat jako ty proof of reserves a tak dále. A budeš mít second layer jako custodial, budeš muset prostě věřit nějakým třetím stranám. Vyvinulo se to ještě líp. Jo, souhlasím. To ty velké objevy mají tu schopnost nebo vlastnost, že vlastně vytvoří úplně nový odvětví a tu hloubku a plný dopad toho vlastně objevuje ještě dlouhý roky. Že druhá věta v chartě Bitcoin Foundation, ty původní, je myslím něco v tom smyslu, že dopady Bitcoinu jsou zatím nepochopené a nebudou pochopené dlouhou dobu nebo něco takového, jo? Že už v té chvíli si uvědomovali, že nevíme, jak to přesně bude. No, přesně, proto když jako se bavím s lidma, lidi se mě ptají, jako, a co bude, když tady to? A co se bude dít, když tady to? A prostě co, když ti to jako zakážou, nebo kvantový počítače, nebo něco. Tak stejně jako ekonomové by neměli jako předpovídat nějaký prostě crashe a cenu a tak dále, tak podle mě jako upřímnej bitcoiner by neměl znát jako odpověď v podstatě na tady ty otázky, protože ji reálně neznáš, protože ty víš, jako, že je to dynamický systém a Bitcoin a to, jak se to vyvíjí, je takový to hajkovský, že je to jako výsledek human action, ale ne úplně už human design. Jako ten human design je tam jenom na začátku, jako tím, že nastavil ty dynamické parametry, ale to, jak se to celou dobu vyvíjí, to už prostě nikdo jako dopředu neplánoval a nedokážeme dost dobře říct, jak bude Bitcoin vypadat teďka za 5 let, jak ho lidi budou používat, jak se vyřeší ty
problémy, které teďka se můžou ukazovat jako neřešitelný a tak dále, což prostě neuvěřitelný. Tak, to byla taková jako... Já tak rád jako takhle rentuju, no, a jenom testuju, jestli na to máš nějakou odpověď. A ty zmiňoval jsi ten Salvador, mluvil jsi o něho z nějakého speciálního důvodu, nebo... No, protože to je podle mě jako obrovský milník právě v té bitcoinizaci a v tom, jak jako svět vnímá bitcoin. Jo. Protože nikdy jsme tady neměli koordinovanou bitcoinizaci 10 milionů lidí. 6,5. 6,5? Já myslím, no. To je jedno, to je hodně. Je to hodně. Tak 6,5 milionů lidí. A jako... Podle mě na tom hodně záleží, jak se to tam bude vyvíjet. Jako, může to být hodně pozitivní, může to být hodně negativní, protože nepřátelé Bitcoinu prostě využijou každou hůl prostě proti Bitcoinu, takže pokud tam vznikne nějaká jako velká opozice a nějaký velký krádeže nebo prostě nějaký hacky, bugy a takovýhle, tak prostě toho rozhodně využijou. A samozřejmě bitcoineři zase se budou snažit poukazovat na ty dobrý use casey. Tak jsem na to velice zvědavý. V podstatě za pár týdnů to začíná. Vstupuje v plánost, v platnost ten Bitcoin law. Bitcoin tam bude zákonné platidlo. Co je zajímavé, je, že tam se všichni onboardují rovnou na Lightning Network, takže je to obrovský stres test v podstatě Lightning Networku a zároveň to jsou lidi, kteří jako o Bitcoinu netuší nic. Jako no já jsem o tom teďka rád mluvil. Jo. Já jsem říkal, ještě je štěstí, že nemáme CEO Bitcoinu, že kdybychom ho měli. A někdo za ním přišel s nápadem, že první země, do které nainstalujeme kompletní Lightning a Bitcoin, bude Salvador, tak ho z toho jebne. Jo? Protože není horší možnost. Jako není horší možnost. A ten lidský faktor je důležitý, protože tam všichni ty talentované lidi odešli, aby živili ty rodiny tím, že samozřejmě pracují ve Spojených státech a posílají tam ty peníze. Takže ta rizika tam jsou jako obrovský. Tam určitě budou velký problémy, o tom není pochyb. To prostě bude válka z toho projektu. Oni měli 6-8 týdnů, 10 týdnů, tam integrují spoustu komplikovaných věcí do toho Lightningu. Takže jako hodně lidí na to bude koukat a budou dva tábory. No. Jeden ten, který bude fandit, aby to fungovalo, a druhý, který bude čekat na každou chybu, aby o nich mluvilo. Ale spousta lidí na to vsadila svoji kariéru, i ti politici samozřejmě, a i Jack a Strike, že jo? Tam jo. Toho vlítli naplno prostě. A jak on říká, na té hoře zemřu, že jo? Tak to bude velký divadlo, no. Takže já jsem taky zvědavý, jak to bude vypadat. Já si myslím jednu věc, jo, o které možná lidi neúplně přesně vědí, že když to bude integrovaný způsobem, jak vlastně Jack navrhl ten Strike, že si můžeme my mezi sebou poslat z dolarů na libry transakci, aniž jeden z nás vlastní bitcoiny a neví, že existují, jak on to naimplementoval, tak on je schopen abstraktovat od té vrstvy toho Lightningu. Jo. To znamená, když tam člověk, který si přijde do toho cashpointu pro cash dneska a přijde mu přes Western Union, tak si tam přijde zítra, přijde do toho samé místo, přijde mu to přes Lightning, tak ten příjemce ani netuší, že mu to přišlo přes Lightning. Jediný rozdíl bude, že dostane o 30% víc, když mu ty fíčka odpadnou, protože to půjde k němu bez těch fíček. Jo. Mm-hmm. Já si myslím, že některou tu komplexitu jsou schopni schovat. Jo. Ale zdaleka ne všechno. Ty velké banky, jak jsou schopný se integrovat během 8 týdnů. Už jsi někde viděl velkou banku, která během 8 týdnů je schopná exekovat projekt takového typu? Jako, víš co? Já jsem dělal spoustu velkých projektů nejrůznějšího typu. To prostě na hranici, co je možný. Jo. A jaký talent je k dispozici v těch bankách, aby byli schopni tohleto propojit a spustit v nějakým stylu. V tom září to je prostě veliká otázka. Jo. Ale já jim samozřejmě držím 100% palce, protože někde to začát muselo. Tady to místo je hrozný z hlediska infrastruktury, vzdělání těch lidí a talentu, který máš. Fantastický z hlediska, jaký to může mít pozitivní dopad pro ty lidi, když jim tu miliardu vlastně dolarů dáš, místo aby to stáhli na fíčka lidi, jako je Western Union. Takže to je prostě, je to velká hra a budeme vědět víc. Asi ne v září, no to bude chvilku trvat, než se ukáže, co se děje. Ale světlomety prostě jsou namířený a jsou lidi u toho vypínače a 7. září nebo kdy to bude ho zapnout. Jo, a bude se čekat, co se bude dělat v tom jevišti. No. Jo. A pokud to tam jako nepůjde úplně špatně, tak jsem zvědavý na to, jako jak to bude vypadat v dalších zemích. Protože teoreticky moje oblíbená Nigérie, tam jako to je prostě obrovský potenciál a je to trošku větší hra, protože to je přes 200 milionů lidí. Ta bitcoinizace tam je jako taky obrovská. A co mě přijde jako fascinující, jako jeden statistický údaj je, že v Nigérii je mediánový věk asi 22 let.
palec nebo něco takového. A v Německu je to asi 50. Jako. Že prostě generačně tady ty země jsou úplně někde jinde. A podle mě mnohem náchylnější k tomu, aby prostě Bitcoin jako krokli a přijali úplně automaticky. Jako v zásadě ty lidi jako vyrůstají už s Bitcoinem. Pokud jako Bitcoin používají teď už pár let, tak to může být v podstatě jejich první kontakt s nějakou jako finanční službou nebo něčím takovým, protože banky tam jako moc nefungují v takových zemích. Takže jako to je úplně jako no-brainer potom, že takovýhle země jako v podstatě můžou předběhnout potom ten západ. To můžou, to se tam stalo už jednou, že jo, by the way, to se tam stalo s telekomunikacemi. Protože v době, kdy tam neexistovaly žádné telekomunikace, tak se tam instalovaly přímo digitální, když se nějaký dělali digitální, anebo se dělali prostě bezdrátový hned, že jo. A v Evropě se musela přebudovat celá infrastruktura, protože tam měli všichni ty kabely a to v Africe v některých zemích odskočili o generaci dál. To je ta technologická path dependence, jako může být problém. Právě, no. A ne jako možná technologická, ale i taková mentální, protože tady nám, jak jsme říkali, tady nám to jako relativně funguje. To jako musím říct, že funguje. No. Nechceme tady dělat jako... Navzdory tomu, kdo tady vládne, tady vlastně ty věci fungují. Relativně funguje to určitě jako medium of exchange, ty platby, ty peníze. Jo. Což v tady těch zemích to nefunguje ani tak. Myslíš si, že Bitcoin je jako do určitý míry právě třeba generační záležitost? Hele, já nevím. Já jsem se naučil, že ten věk je fakt jako... Tam je velká korelace s tím, jak se lidi chovají ke svým věku. Jo. Ale já znám lidi, kterým je 70 a chovají se jako třicátníci a naopak. Jo. Takže určitě to má nějakou generační vazbu, ale já bych to nepřeceňoval. Já si myslím, že to není... Technologie a schopnost adopce nových věcí samozřejmě je vázána na to, jakou máš prostě agilitu a jak jsi schopný ty věci adoptovat. To je vázaný na věk. Ale že byly nějaké bariéry generační, to já doufám, že nejsou. No. Já mám spoustu kamarádů, kteří jsou mýho věku podobně, kteří se dívají na věci velice otevřeně a nebojí se riskovat. A možná ve velkých číslech to vypadá jinak, ale já to takhle přemýšlím. Je to fakt jedna věc, že já jsem dávám přednost tomu, když můžu pracovat s mladýma týmama nebo hledám prostě projekty, kde jsou sami mladí lidi, protože tam spousta energie, je tam legrace, dívají se na to otevřeně a víc mě to baví, než když jsem se svýma vrstevníkama třeba. Jo. Takže to možná si trošku odporuju. Ale no pokud je, tak hold, musíme tomu pomoct a pracovat na tom, aby jsme odstranili. Jasně. Záležitost UX, což si myslím, že se UX, jasně. Jako mílovýma krokama zlepšuje. Ještě jednu věc jsme tady neřekli. Jo. Ty jsi to tato trošku upozornil, ale to, co jsme řekli, ta globální remitence je 700 miliard dolarů. Jo. To znamená, že to je obrovská investice. Na celém světě 700 miliard dolarů. To znamená, že když se podaří první země, a dejme tomu, že se nepodaří skonvertovat 100% samozřejmě, ale když se skonvertuje 50%, co se má tím upgradem na Lightning, ta standardní legacy finanční svět přijde o 50% biznesu, tak to ušetří 600-700 milionů dolarů, který v tom Salvadoru dostanou ty nejchudší. Jo. A desítky zemí, které mají úplně stejný problém, že žijou z těch remitencí, tak samozřejmě budou to pozorovat. A pokud se ukáže, že ten upgrade a ten Lightning funguje, že ten bankovní systém je schopný se s ním integrovat inteligentně, tak si myslím, že to domino se může fakt jako rozběhnout. Jo. Mm-hmm. No, Filipíny jsou tuším největší příjemce remitancí na světě. To si myslím, že bude pravda. To si myslím, že bude pravda. No. Bohužel taky to je země, kde je největší procento skemu kryptu na jednoho občana. To mají naprosto psychopatického prezidenta. Já si myslím popravdě, že ten El Salvador není až zase tak hrozný, jako na tu, jako první země, kde to strike zkouší a kde to potom jde i ze zhora, jako toho prezidenta. No hele, je to trýzděná země, která přišla o vlastní měnu. Ten nový prezident samozřejmě s tou kriminalitou dělá, co může, ale taky nebude úplně bez nevinej. Tam se k té moci dostat prostě tě něco stojí. A tím, že máš velký procento expatů venku, to znamená, že máš venku ty nejkvalitnější a nejtalentovanější lidi, tak z tohohle hlediska to není super place. Jako. Já jsem jako znám projekty na světě, v různých zemích, vím, jaký tam jsou problémy, takže ti můžu nakreslit, jaký tam budou potíže. Ale jako pořád si myslím, že když to dáš dohromady s tím potenciálním pozitivním dopadem na tu zemi, tak to je to nejlepší místo. Jo. Že máš tam obrovský rizika, spousta věcí jde proti tobě, ale můžeš tam přinést nejchudším lidem velice rychle, dramaticky zvýšený příjem. Tečka. A to stojí za to, jako já myslím. Jo.
To bude, budete skvělý to pozorovat. A co nějaký oblíbený autoři tvoji? Ty jsi zmiňoval Nicka Cartera, v jednom článku zmiňuješ taky Alexe Gladsteina z Human Rights Foundation. To je jeden z mých oblíbených. Ale já sleduju poměrně hodně lidí a vidím teda jednu věc, nevím, jestli s tím budeš souhlasit nebo ne. Já tady nejsem samozřejmě v tom Bitcoinu nějak dlouho, asi 5-6 let, takže jako samozřejmě tady jsou lidi 10 let a 11. Ale vidím takový, že se objevují hlasy, které v jednu dobu mají mnoho co říct a rezonují s tou komunitou, třeba Andreas Antopoulos a takový. A potom postupně jako ty hlasy jako jsou míň a míň slyšet a nastupují zase jiní lidi, kteří chytli jiný věm a to, co říkají, je důležitý v té chvíli. A teďka třeba Nick Carter se objevil během těch 6-12 měsíců. Já už jsem měl ty kluky z toho Bostonu, protože Boston mám rád, tam jsem vždycky jezdil na ty Bitcoin meetupy a takový, tak jsem je poslouchal už dlouho. Jo. Tak to je taková teďka hvězda velká, která vlastně se objevuje všude, protože cítí tu dobu a umí tomu říct ty věci, které jsou, a taky ho milují ty holky na těch CNN a CNBC, oni ho tam pořád tahají, že jo? Takže se z toho stal úplně mým. Ale prostě takovýhle silný hlasy se objevují a to je super, že takovýhle talenty do toho jdou, berou na sebe to riziko, samozřejmě to není jenom příjem, je tam spousta nepříjemných věcí s tím spojených. A takže já jsem docela jako otevřený tomu, kdo bude další talent a jako snažím se poslouchat a vnímat to, o čem mluví a jak to artikulujou, protože to dělají skvěle. Tam jsou jako lidi, kteří jako jsou vůbec v tom kryptu, si myslím, v tom Bitcoinu je neuvěřitelná koncentrace super inteligentních lidí. Jako jo. Jsou tam je teda totální šílenci, ale je tam fakt obrovská integrace inteligentních lidí, kteří mají takový ten understated competence, já tomu říkám, jo, že oni jsou super inteligentní a kompetentní, ale vyjadřují se potichu, klidně, neútočně a přímo ta z nich kompetence jako myslím radivé, si, že to je takový jako tržní fenomén, že prostě ten trh si vybere takový lidi, protože lidi, kteří byli jako egoistický třeba, tak ty se nějakým způsobem spálili prostě. Jo, sami jako si tu reputaci spálili. Jako třeba Roger Ver, prostě. Jasně, jako Bitcoin Jesus dřív, prostě, ale hrozný egomaniak a sám prostě spáchal sebevraždu jako metaforicky tím, že si udělal vlastní shitcoin a prostě ten umřel na tom kopci, dá se říct. To mu dolí. Nebo to mu dolí. Obdobně třeba Daniel Kravis, jestli znáš to jméno. To je jako hrozně fascinující, protože ten přišel s tím pojmem hyperbitcoinization v roce 2014. Byl to zakladatel a ředitel Nakamoto Institute, nevím, jestli to byl jako skutečný institut, ale prostě takový jako think tank, jasně, prostě bitcoinový první. A psal úplně perfektní články prostě několik let, asi a hrozně ze začátku někdy 2011-12 začal psát prostě o Bitcoinu a fakt to jakoby pochopil celý. A ten se úplně zbláznil. Z něj se stal právě BSV supporter, prostě věří, že Craig Wright je Satoshi a úplně se zbláznil. A teďka někdo má zábavu s tím, že atakuje BSV každých pár hodin, tam byl včera 51%. No, teď to jsou reorgy. Teď jsou jako jich tři paralelně nebo co, teďka jsem zaznamenal ráno. No další jméno, asi Nassim Taleb, že jo, taky je velký překvapení a tam teda mě to ještě o to víc mrzí. Taky egoista. Co se mu přihodilo, ale jedna věc je teda, že se odkloníš od toho konceptu a přestaneš tomu věřit, ale proti tomu. To já respektuju. Jo. Pokud nějaký teze ti prostě nesedí nebo prostě tě opustí a máš nějaký nový a intelektuálně ten koncept přestáváš podporovat a naopak ho na něj útočíš, to já jsem schopný pochopit. Ale že se snižuje k takovým laciným útokům, primitivním na tu lin třeba takový, jako to mi připadalo, že bych od něho nikdy nečekal. Že bych hodně nikdy nečekal. A Max Kaiser k tomu má ten termín Bitcoin the syndrome. Bitcoin derangement. A to si myslím, že je možná dobrá diagnóza, protože se to těm lidem teda bohužel někdy děje. No. Já jsem zvědavý, jestli Musk jako se z toho vylečí, nebo... Elon žije v nevlastním světě, to je prostě na jiný úrovni než všichni ostatní. No. Ale Taleba mi bylo taky líto, protože sám rád používám prostě ty jako jeho koncepty jako antifragilita, protože Bitcoin je perfektní jako příklad antifragilního systému, co tady dneska máme. Skin in the game prostě hrozně dobře vystihuje spoustu aspektů toho ekosystému. Velká škoda. No, je to zvláštní. No. A ten jejich konflikt s tím safem, to mi taky připadalo, že vůbec nepatří do toho veřejného prostoru. Jo. Tam hodně lidí s tím covidem jim prostě
se nechali vtáhnout do diskuzí, které vůbec neměly odehrávat v té oblasti. No třeba, právě ne? Fascinující, že Taleb napsal předmluvu k Bitcoin standardu. A teďka se to bude vydávat od Michael, teďka nevíme. Teďka Michael Saylor. Michael Saylor, který se přepsal, že jo? Ten napsal novou předmluvu. No. A lidi postují videa, že vytrhávají tu starou předmluvu a pálej to. Ne, ten připadá směšný. Jako pálit knížky, to není úplně... Ne, jenom tu předmluvu. Já ti rozumím. Protože to je zrovna jako pěkně, že se teda vytrhnu. Já vím, no. Na nějakých dvou stránkách. Myslím, že kluci z Brains teďka připravují českou verzi. Vyjde česká verze Bitcoin standard. Nejvyšší době, doufám. Obecně jako Brains Publishing si myslím, že je perfektní iniciativa. Už na mém webu, na stekuj.cz je jako e-shop, kde se dá kupovat, co to mám, vynález s jménem Bitcoin, bitcoinové peníze, knížka pro děti. Moje 8letá dcera to má hrozně ráda. To mi lžeš. Konečně to začala chápat. Fakt má ráda? Nebo to má ráda, protože tatínek říká, aby to měla ráda. No tak jako ona slyší něco o Bitcoinu jako už dlouho, jasně, v podstatě od té doby, co tak jako umí chodit. A tady jako konečně jsme se sladili na té stejné vlně, že to konečně jako dokázala prostě nějak tak pochopit. Super. Ale to je knížka, která má asi 20 stránek. Já ji znám. A je to hrozně krásný. A vyjde ještě teda Bitcoin standard, vyjde tam ta odluka peněz od státu moje. A to vyjde kdy? To vyjde, ta odluka peněz vyjde, měla být zhruba v září. Aha. A Bitcoin standard by potom měl být někdy v říjnu, v listopadu. Jo. Do konce roku by měly být ještě ty dvě publikace. A je to prostě super, že to kluci dělají a hrozně záslužný. Ne, to je skvělý. To je skvělý, no. Seš do budoucna spíš optimista nebo pesimista? A teďka myslím, jako co se týče jako lidských práv, prosperity lidstva a tak dále. Protože za posledních 18 měsíců hodně lidí jakoby, má takový ten depresivní pohled, jakože, že lidi se prostě podvolí čemukoliv, tisknou se peníze ve velkým a nikdo jako tak nějak neví, jako kam to vlastně může vést. Jakože hodně bezprecedentních věcí se stalo v Austrálii, v podstatě tam jako nasazují armádu pomalu na lidi, což je prostě úplně jako neskutečný, že se tady to může jako v té západní zemi stávat. Jak to vidíš ty? Jako... Hele, já jsem vždycky byl a vždycky zůstanu životní optimista. Já si myslím, že ty dramata, které vidíme a nikdy to není potom druhý den tak strašně horký. Jo. A tím, že zvláště centrální Evropa máme životní zkušenost, která, ty jsi samozřejmě mladý, jo, ale já jsem třeba naší rodině, se to táhne prostě od druhé světové války, kdy prapradědeček skončil v Auschwitzu, dědečkovi zabavili firmu, dali ho do vězení, zabavili jim všechno, otce vyhodili z práce. Prostě jak ta historie prochází tou střední Evropou a vždycky tam pročistí, tak máme za sebou spoustu dramatických, příšerných věcí, ale vždycky nakonec si myslím, že ta schopnost jít dál a ta naděje jako to ovládla. Takže já vždycky zůstávám jako optimista. Ani ty věci, které třeba kolem toho... Je fakt, že kolem toho covidu, kolik lidí je schopná čeho se vzdát, to bylo asi trošku překvapení, ale zase si nemyslím, že to bude dlouhodobě že se zabetonuje do té společnosti. Jako jo. Takže já jsem vždycky byl optimista, zůstávám a myslím si jednu věc, myslím si, že ten Bitcoin přináší naději z hlediska zvláštní monetární sítě a její schopnosti pro ty lidi, například pro tu mladou generaci, pokud se nám ho podaří vysvětlit, pokud bude úspěšný. Takže já jako se na to dívám, na tyhle ty bouřky, ne, že bych je podceňoval, ale nevidím, že by měli jako ukončit lidstvo v nějakých černých tragédiích. Podle mě jedna z asi nejvíc pesimistických událostí možná z posledních let je Hongkong, kdy Hongkong podle mě hodně lidí doufalo, že se to udrží, že se to udrží jako nezávislý, že to prostě ta mainland Čína nevezme pod svoje křídla a to se bohužel nestalo. To je podle mě jako jedna z dost jako negativních jako zpráv nebo vývojů, kdy prostě ta země podle mě měla jako veškerý potenciál jako se udržet jako nezávislá. Je to prostě bohatá země, vzdělaná a tak dále a prostě se to nepodařilo. No ale tak ono to začalo, když Angličani vrátili po těch 99 letech. Bylo to 20 let. No. No. A já jsem do Hongkongu jezdil často, mně se strašně líbilo, tam byla taková ta brutální, surová energie 24/7, to město se nikdy nezastavilo.
Takže já jsem byl hrozně rád. A to máš pravdu, no. To máš pravdu, že tam se to bohužel dostalo do stavu, kde už to asi nevrátí. Teda, no. Jinak jsem taky jako velký optimista. No, já si myslím, že pro ty... Já mám dvě dcery, kterým je 18 a 21. A já myslím, že ty příležitosti, které jsou před něma, jsou úplně fantastické. Jako. Mm. Jsou úplně fantastické a tím, že teďka zrovna se dějou věci, které se dějou, to by nemělo tu dlouhodobý horizont těm mladým lidem prostě nějak zatemňovat. Jako jo. Oni mají znalosti a prostředky, které my jsme nikdy neměli, jsou schopni komunikovat a organizovat se. Takže já myslím si, že takové příležitosti ta mladá generace ještě neměla. Yep. Takže já nejsem jako super optimista, pokud se týká mě, ale pokud se týká prostě té mladé generace, protože si myslím, že mají v rukou věci a možnosti, které ty předchozí neměli, které fakt neměli. Jo. Mm. A ta technologie udělala jednu věc, a to mi vždycky říká moje matka, že když ona byla mladá, tak se chodili radit k těm starším lidem, protože vždycky věděli víc, protože měli ty životní zkušenosti. Za těch posledních 25 let ta technologie tak odstřihla. Ta zkušenost těch mladších ročníků od té starší generace je tak odlišná, že například já chodím za matkou a radím se s ní o věcech, že oni o mnoha věcech fakt neví, co vlastně by k tomu řekli, protože se to tak změnilo za 10-15 let, že zkušenost nemají. Jako jo. Takže tam si myslím, že došlo k takovému jako shiftu, který je neobvyklý, ale to naopak dává si myslím ty mladé generaci příležitost to vzít do svých rukou. No. Yep. Jakým způsobem používáš prakticky Bitcoin? Používal jsi třeba už Lightning Network taky? Děláš nějaký? Používal jsem už před třeba rokama. Já jsem, když kasa prodávala takové ty krabičky, oni už s tím přestali, tak jsem ten node jel dlouho, jmenoval se Golem. A docela veliký, tak jsem se s tím hrál, abych to pochopil zase, abych se to naučil, abych zjistil, k čemu to je, k čemu to můžu používat. Už jsem teda vypnul, protože teďka už používám normálně jenom jako apku. Na iPhoneu, ale čekám až kluci z Trezoru spustějí ten vlastní node v tom nových sítech a potom nastartuju si i Lightning asi na tom. Jo. Takže používal jsem to už před těma rokama, mě to vždycky připadalo jasně zajímavý, je fakt, že ty 2-3 roky teďka se to budovalo a zase mi se líbí, že ten tým kolem sebe nedělá žádný ohňostroj, nedělá žádný show, ale prostě deliveruju ten kód. Jako jo. Jako co implementují Lightning. No. Protože to bylo takový jako že jo, ta Elizabeth Starks, ta prostě to buduje, ta o tom moc nemluví, tweetuje dvakrát za měsíc, ale prostě shipuje ten kód. Jo. A teďka se ukáže to září, jestli se to podařilo zvednout o tolik tu kvalitu a stabilitu toho prostředí, že to unese tu zátěž a já jim budu držet palce. Takže Lightning, já myslím, že teďka přichází ho prime time. No. Jo. Můj oblíbený nástroj je BTC Pay Server, určitě. Jo? Jestli znáš, to je odpověď na BitPay, v podstatě, který jakoby, se ukázal při Block Size Wars 2017 jako trošku jako nepřítel Bitcoinu a Nicolas Dorier tenkrát měl ten legendární tweet I will make you obsolete. A v podstatě se mu to podařilo, protože spustil nebo začal kódovat open source platební bránu, BTC Pay Server a integroval tam potom právě Lightning Network. Uh-huh. Na webu to mám nastavený prostě na donaty a e-shopu a je to neuvěřitelný a právě člověk to pochopí, až když si s tím sám trošku pohraje a začne přijímat jako první tržby třeba jako za nějaký zboží. A to by to funguje dobře? Ty si nemáš problémy žádný operační nebo? Většinou to funguje dobře, musím tam řešit balanci kanálů. Řeším si to tam sám, takže prostě je to všechno na mě. Takže když se mi vyčerpá kanál, tak lidi mi nemůžou platit. Hodně se zlepšuje kompatibilita napříč peněženkama. Že můžeš jako teďka zaplatit z Phoenixu do BTC Pay servera, takhle najde tu prostě trasu, to je super, z custodial, z non-custodial peněženek. Jako docela to mezi sebou už docela slušně funguje. To je právě obrovská zásluha těch lidí, co dělají ten protokol, jako LND, C-Lightning a tak dále, že to čím dál tím líp jako spolu všechno komunikuje, najde si to tu trasu, ty nody se prostě najdou, protože celý je to postavené na těch peer-to-peer platebních kanálech a tak je to hrozně elegantní věc. A to je vůbec obecně úžasný, že máš jakoby on-chainový Bitcoin, je hrozně sexy, hrozně zajímavý, máš tam tu rabbit hole a úplně druhou jako separátní rabbit hole máš zase potom Lightning Bitcoin. Jasně, já taky mě zajímá ten Lightning, jestli to hlediska soukromí, že přece jenom tam ty transakce jsou mnohem bezpečnější než na tom foundation layer. A jedna věc je to hůř sledovatelný, nemáš tam ten permanentní záznam určitě. Přesně tak. Protože to, co jedno uděláš na ty základní vrstvě, tak ta kvalita těch lidí, kteří a jejich nástroje, kteří dohledávají, kdo je kdo a co udělal, se pořád zlepšuje.
A kdykoliv v budoucnu se zlepší zas o něco, tak budou schopni historicky dohrát věci, které dneska ještě nemusí, protože tam navždy zaznamenáno. Jo. Což v tom marketingu není, protože transakce samozřejmě tam není udržovaná nebo uložená, takže by si mohl za 10 let tam kontrolovat a snažit se zjistit něco kolem ní. Že? Jo. To je jako poměrně velký zlepšení to soukromí. Má to nějaký taky svoje aspekty. Ty v podstatě líkuješ Node ID, když vyžaduješ platbu od někoho. Jako plátce je na Lightningu jako dost dobře anonymní. My jsme ho probírali s Máriem Havlem taky jako v dílu a doporučuji lidem jakoby zjišťovat si ty aspekty ohledně toho soukromí, protože je to prostě pohyblivý cíl, ale Lightning není úplně anonymní, není ani úplně otevřený, není úplně transparentní. Taky si myslím, že to je jako budoucnost toho, je to zlepšení, prostě privátních plateb. To půjde přes Lightning. A v kombinaci třeba s Taprootem pro otevírání kanálů, to bude prostě potom úžasný. Takže Lightning, s tím máš prostě dlouhou zkušenost. S tím mám dlouhou zkušenost, i když jsem to nepoužíval nějak dramaticky, nemám žádný e-shop nebo něco, ale jak jsem říkal, jsem věnoval nejvíc s těma dvěma, třema rokama. Kasa to přestal už teďka ten. Já myslím, nápad s tím železem asi nebyl úplně super. No. Tak Kasa dělala hlavně full note a teďka dělá multisig, že? A to se nevěděl, že fušovali i jako do Lightningu. Oni prodávali přímo železo, to byla taková bílá krabička, kde byl přeinstalovaný. Jo. Kde byl přeinstalovaný full note a Lightning. Jo, jasně. To je taky super, že teďka už to nedělá třeba Kasa, ale máš MyNode, Umbrel a takovýhle ty all-in-one řešení, že tam budeš mít právě ten BTC Pay Server jako nástroje pro management kanálů. Nevím, jak moc to komunikat třeba s BISKem. Znáš třeba BISK jako peer-to-peer směnárnu? Vím o ní, ale nepoužíval jsem ji. Nějak osobně jsem s ní nemám zkušenost. Jasně. No, je to prostě úžasné, jak se ten ekosystém jako hrozně rychle rozrůstá. No. A jsem zvědavý, jako, jestli se udrží jakoby, ta možnost jako, dělat to všechno peer-to-peer. Protože čeho se jako nejvíc obávám osobně a co vidíme jako v Evropské unii a v Americe, je taková ta tendence vytvořit právě tu walled garden jako na těch burzách, kde prostě lidi jako, projdou totálním jako skenem, kdo to je, co jako chce a všechno možný. A pak bude mít jako problém se odtamtud vůbec dostat třeba. Toho se jako trošku bám a potřebujeme jako právě tady ty peer-to-peer služby, jako je ten BISK nebo HODL a bitcoinový automaty. Doufejme, že se udrží jako nějaký limit jako na anonymní nákupy a tak. Já teda mám pocit, abych se přiznal, že procento lidí, kteří budou technicky schopní se udržet v tom totálně decentralizovaným jako prostředí, ať to je HODL nebo tak, a nedotknou se vůbec těch centralizovaných, nevím, jak bude veliký. Protože spousta mých známých, kteří to zajímá a jsou jako ne třeba nadšenci, ale jsou prostě pozitivně naladěný, tak říkají, hele, já už jsem stejně tu svoji identitu prostě prodal té bance, už tam stejně jsem. Znamená, že to bude normální banka, otevře mi bitcoinový účet, tak já to tam prostě nejpravděpodobně budu používat. Protože se nechci mít další starosti a sám se o to starat. Jo? Protože přece jenom, když to máš, i když to umíš a rozumíš tomu, tak a máš to na tom trezoru a děláš všechno správně, tak je to odpovědnost, kterou neseš ty sám, že jo. A může být veliká, záleží, co tam máš vložený. Takže si myslím, bude to zajímavý sledovat, kolik lidí vlastně bude těm, až ty banky, třeba Revolut teďka nebo v Čechách bude banka, až ty banky začnou ten servis nabízet, kolik lidí radši se zdá ty odpovědnosti za to sám udržovat. A budou radši riskovat to, že budou v té centrální instituci, než si to držet sami. Jo. To se to těžký odhadnout, ale rozhodně to nebude tak, že by 90% lidí si to drželo na trezoru, si myslím. No a já se obávám, že tady to je zase další oblast, ve které ten rozvojový svět má jakoby příležitost nás jako přeskočit, jako ten západní svět. Protože když jsem koukal třeba na panelovou diskuzi Bitcoin 2021, myslím, že se jmenovalo What to do when your country bans Bitcoin, tak tam byli lidi z Kuby a z Venezuely, možná tam byli Alex Gladstein a Francis Pouillot tam byli a tam přesně ten Kubánec říkal, že tam nefungují žádné centralizované služby, banky jako samozřejmě nekooperují vůbec, takže tam jede prostě cash a peer-to-peer jako maximálně, že by se nám o tom tady mohlo zdát. Jasně. Jako, asi tak ve stylu jako tady někdy v roce 2015, kdy nebyla jiná příležitost, než prostě peer-to-peer někde v polis nebo v nějakém automatu. A právě se obávám, že tady jako z pohodlnosti v těch západních zemích nám vytvoří tady ty jako pozlacený klícky, kam jasně, si všichni jako vlezou.
A pak jako bude stačit jenom zavřít ty vrátka. No. Zatímco v těch, jakoby, no, v podstatě západnějších zemích, jako Kuba vizuela tam, tady ten západ, tak tam jakoby budou mít možná trošku to štěstí, že to bude jako tak trochu underground. A těžko říct, no, jako aby jsme si tady nezopakovali prostě zase nějakou velkou konfiskaci a monetární reformu. To je samozřejmě riziko, no. To je, vyplývá to z toho, že žijeme skutečně ve světě, který funguje, a těm institucím lidi věří. Lidi věří těm bankám v té Evropě, a když jim nabízou nějakou službu, tak to asi vlítnou. To, že to může mít takové konsekvence, to už je třetí generace, že jo, generace našich dědů utíkala za války s malým balíčkem, prostě, kde měli kousek zlata. Jako, to už jako ty generace to zapomenou. Jo? Přes tři generace zapomenou. To znamená, že jo, to bude zajímavý sledovat, jak se to vyvine. No. Co teďka ty vlastně teda, čemu se věnuješ po korporátním životě? Píšeš články a chceš se nějak víc angažovat ještě třeba v Bitcoinu? No, já teda samozřejmě teda píšu články občas, ale já mám takový portfolio projektů, do kterých se teďka jako pouštím. A zatím o nich moc nemluví, možná ve druhé půlce roku teďka, která bude o něčem bude mluvit. A to jsou taky tři, čtyři věci. Jedna, dvě jsou vloženě v kryptu a v Lightningu, mimochodem jeden. Mm-hmm. Něco je projekt, který je takový jako průsečík AI, fintech a logistiky, takže to je jako víceméně moje historická zkušenost. Mm-hmm. A tak, takže já teďka nepracuji víc než zhruba dva dny v týdnu. A dělám hodně jachting a hodně jsem s rodinou, to byl takový můj plán změnit ten život a věnovat se věcem, které mě skutečně baví. Jo. Protože jedna výhoda, když člověk odejde z toho korporátního života, je, že aspoň v té mojí variantě toho odchodu, že si může vybírat, čemu se bude věnovat. A mně se daří znova dostat do té situace, ve které jsem byl kdysi, nebo dřív třeba občas, že se ráno úplně těšíš, až začne něco dělat. Jo. Že se ráno probudíš, že se těšíš, prostě asi k tomu sedneš. Jako, jo. A to přesto, že DHL byla skvělá firma, když tam strávíš 30 let, tak už potom máš takových dní, ne, každý den to není. Jo. Máš jich pár vždycky v tom měsíci, v týdnu, ale ne každý. A teďka už se mi to zase vrací, protože se vložně těším na ten projekt, na ten tým a že se budeme něco řešit. Takže teďka jsem konečně stabilizoval takový portfolio, kdy jsem aktivně se věnuju, ne jako, že bych dělal v exekuci, ale spíš jako advisory v několika projektech a do některých investuju a takový portfolio, který doufám bude zajímavý, něco přinese, no, uvidíme. No. Super, zvlášť na ten Lightning projekt se teda hodně těším, co to bude. A kde tě teda lidi můžou sledovat? Seznam zprávy, dám link určitě. Na linku tam nejsem moc. Jako odkaz. Jasně. Poznámek. A já hlavně jsem na Twitteru, já nejsem nějaký super, že bych tweetoval často, ale ta komunita komunikuje na Twitteru, takže jsem nejčastěji aktivní na Twitteru. A ještě se korporátní minulosti jsem tam na LinkedInu. No. Dobrý, dám odkaz hlavně asi na Twitter. To si myslím, že je nejzajímavější tě tam sledovat. Super, já ti moc děkuju za tady tu debatu. Díky za pozvání. Děkuju. Děkuji za sledování, mrkněte na stekuj.cz, přihlašte se k odběru newsletteru, samozřejmě taky na YouTube nebo na Spotify, si dejte odběr, ať sledujete nový díly. Na stekuj.cz/shop najdete trička z Texec, moji knížku Nepřátelé státu a další knížky, co jsme tady zmiňovali z Brains. Děkuji vám za poslech, respektive za sledování. A rozhodně si kupte knížku Odluka peněz od státu, která vyjde v září. Odluka peněz od státu, jo, vyjde to v září, ještě, přesně tak. Díky moc. Takže se uvidíme a uslyšíme zase příště. Díky moc. Ahoj. Díky za pozvání, díky.